Zde se znovu vracíme k životu za války, tentokrát jak žili vlastně vojáci na frontě. Samozřejmě důstojníci armády dokonce si mohli tady i rozdělat víno a pivo. To určitě ti v těch zákopech se jim tak hezky nevedlo. Vidíme to podle toho dopisu, který píše sice rytmistr Šlahora, což byla opravdu vysoká funkce, ale i na ně už potom dolehlad. On píše v tom dopise, že vlastně neví už ani, jak vypadá kuře, že neví, jak vypadají brambory. Takže z toho si můžeme udělat představu, jak v roce 1916, z toho roku je totiž ten dopis, jak v té době vypadala zásobovací situace. A to samozřejmě na tu frontu to šlo přednostně. Takže když nebyly potraviny na frontě, tak potom zase si můžeme představit, jak to asi vypadalo v tom zázemí, tam, kde ti lidé všechno vlastně dávali, co mohli na tu frontu, že bylo to dokonce povinné. A kdo by zatajil potraviny, tak by s ním bylo zavedeno řízení a tresty byly přísné velice. Tady dokonce si můžeme nějakou vyšší šarži poručíka. Bohužel nevíme, je z Bojkovic, ale nevíme, kdo to konkrétně je. Ale pěkně můžeme vidět důstojnickou šavli i se střapcem. Tu později uvidíme ve vitríně a také čepici, že? Vidíme, že obyčejní vojáci tu čepici mývali trošku jinou, takže toto měli vysoké šarže. Můžeme také vidět, jak vypadala polní kuchyně, která je velice tady taková improvizovaná. A také si můžeme všimnout zde operace, kde se prováděla operace. Toto je celkem komfortní v normálně v dřevěném domě, ale samozřejmě, že někde na frontě se to provádělo operace daleko improvizovaněji a ten výsledek mnohdy byl velmi nejistý. No, jinak další vojáci můžeme vidět, že byli opravdu později, když už bylo nedostatek vojáků, povolávání i starší. Třeba Karel Kozáček, kterému bylo přes 40 v době vypuknutí války, tak jakmile bylo nedostatek mladších ročníků, tak byli voláni i tady tito vlastně lidé, kteří už byli jakoby starší, ale říká se, že prý nebyli, že si to opravdu velice dobře rozmysleli, jestli jít do té akce nebo ne, že už byli tím životem vyučení a šli do toho daleko opatrněji než nějaký mladý horkokrevný voják, který myslel, že rychle dobyde ostruhy. Ale z toho, že byli voláni už tito starší, vidíme, že se vojáků nedostávalo a že se nedostávalo vlastně i potravin. Ten rok 1916, o kterém jsme tady několikrát mluvili, můžeme označit za takový velmi krizový rok. Byla to sice teprve polovina války, ale ta krize už velmi zřetelně se rýsovala a každý se obával, co vlastně bude dál, jak se bude dál to vyvíjet, pokud se brzkého vítězství nedosáhne. A brzké vítězství, jak víme, nebylo v dohlednu. Zde vidíme panel věnovaný Františku Kodetovi. Věnujeme samostatný panel tomuto vojákovi proto, že on byl vlastně vojákem v řadách námořnictva a Češi byli v námořnictvu nejméně zastoupeni. Měli tam pouhých 5% z celkového počtu vojáků. Takže to, že někdo vlastně, který později bydlel v Bojkovicích, byl v první světové válce námořníkem, bylo velice, je velice hodné zaznamenání. Tady vidíme lodě rakousko-uherského námořnictva a na rakousko-uherské válečné lodi Radecký přímo pan Kodet sloužil. A zde můžeme vidět její plánek, jak loď vypadala. A zde vidíme v
Františka Kodeta již na jiné lodi, je to loď Chameleon, při útoku italských letadel. Můžeme vidět Františka Kodeta přímo ve skupině námořníků, co by námořníka na lodi Chameleon. Je to tento pán uprostřed. Jeho zvětšený portrét vidíme i zde. A ještě před válkou, aby mohl se stát námořníkem, musel absolvovat kurz námořnický, který trval od listopadu 1910 do března roku 1911. A podpis Františka Kodeta máme úplně nahoře. Zajímavé je to tím, že tento kurz můžeme tu číst mnoho českých jmen. To znamená, že Češi už pozvolna začali více pronikat i do válečného námořnictva. Že? Protože Rakousko-Uhersko mělo moře, již jsme zmínili přístav Test, takže námořnictvo bylo také velmi důležitou zbraní ve válce. A to, že bojkovský občan František Kodet, který se původně narodil v Horním Starém Městě u Trutnova, ale v Bojkovicích dlouho žil a zde taky v roce 1973 zemřel. Je škoda, že o Františku Kodetovi vlastně, i když žil a mnozí lidé dneska pamětníci říkají, že ho potkávali, takže nikdo se ho na tyto jeho zážitky neptal a nikde nejsou zaznamenány, což je jistě škoda pro budoucnost. Zde se dostáváme ke kapitole první světové války a to je protirakouský odboj. Protirakouský odboj v podstatě začal jeden muž, Tomáš Garrigue Masaryk. On před válkou byl poslanec Říšské rady rakouského parlamentu. Byl přesvědčen o tom, že pro český národ je výhodné a vhodné existovat v rámci Rakousko-Uherska a chtěl působit i politicky tak, aby to Rakousko-Uhersko se ještě více reformovalo k lepšímu, aby bylo spravedlivější ke všem svým národům a aby tak vytvořilo dobrý domov pro všechny národy. S vypuknutím války ovšem Tomáš Garrigue Masaryk dospěl k názoru, že nyní již Rakousko-Uhersko tohoto není schopno, že pro český národ bude daleko lepší a vhodnější hledat svoji budoucnost mimo rámec Rakousko-Uherska. Mnozí si to nedokázali představit, protože české země byly v rámci habsburských zemí vlastně už od roku 1526, takže téměř 400 let a nikdo si nedokázal představit, že by nějaký samostatný český stát mohl v Evropě vůbec existovat. Tomáš Garrigue Masaryk si to dokázat představil a společně s Edvardem Benešem a Milanem Rastislavem Štefánikem pracovali na tom, aby přesvědčili rozhodující evropské a světové mocnosti, které bojovaly proti Rakousko-Uhersku a Německu, o nutnosti likvidace Habsburské říše a o tom, že nejvhodnější bude, když Evropa v budoucnosti bude složena z národních států, když tam nebude velké Rakousko-Uhersko, ale když tam bude každý národ ve svém státě. Je zajímavé, že kontakty k těmto vedoucím osobnostem vlád dohodových obstaral Milan Rastislav Štefánik. Jeho úloha je skutečně nedocenitelná. On zlé jazyky tvrdí, že docela i přes manželky diplomatů dociloval tady těchto výsledků, protože on byl známým lvem salonu a velice charismatickým a sympatickým člověkem. A skutečně dohoda zpočátku nebyla nakloněna tomu, že by Rakousko-Uhersko mělo zaniknout. S existencí říše se počítalo dlouho, dlouho, v podstatě do poloviny roku 1918 se počítalo s tím, že Habsburská říše bude zachována. Bylo ovšem počítáno s tím, že bude muset být reformována. Masaryk ale tento zdánlivě
nerovný boj, že dokonce se z toho smáli v rakousko-uherských novinách, že profesor Masaryk vypovídá rakousko-uherskou válku a záhy se měli přesvědčit, že profesor Masaryk svým temperamentem a svým zájmem skutečně dosáhne úspěchu, protože houževnatost mu skutečně nechyběla a systematicky přesvědčoval dohodové mocnosti, že je potřeba Rakousko-Uhersko zničit. Nebylo to jednoduché, protože nikdo si to i z těch dohodových mocností nedokázal představit. A bylo velmi důležité podpořit to vojensky, protože Masaryk řekl, ano, já vyjadřuji vůli českého národa, ale pokud viděli dohodové mocnosti, že například čeští poslanci se vyjadřují, že jedině pod žezlem Habsburským vidí svoji budoucnost, a to byl oficiální hlas české politiky, pak Masaryk musel postavit nějaký kalibr proti tomu. Musel říct, ne, ti politici nemají pravdu, já mám pravdu. A kalibr byl v tom smyslu, že byly vytvořeny legie z válečných zajatců a z dobrovolníků se vytvořily legie. To znamená vojenské oddíly, které bojovaly se zbraní v ruce proti Německu a Rakousko-Uhersku. To bylo obrovsky důležité, protože když řeknu proti někomu boju, je to sice hezké, ale musí tam být čin. A ten čin byl právě v podobě československých legií, které bojovaly za vítězství Masarykovy linie, za to, aby v budoucnosti byl ustaven československý stát. V podstatě ústředním orgánem byla Československá národní rada, který se stal hlavním centrem protirakouského odboje a kde se koncentrovala vlastně ta protirakouská činnost. Dlouhodobě se vyjednávalo, například důležitou roli hráli i krajané v Americe, kteří byli v nezanedbatelném počtu a kteří působili i na důležité kruhy třeba americké vlády. Tato činnost se opravdu postupně mravenčí práci Masaryka dařila a vrcholem bylo 14. října 1918 založení československé prozatímní vlády a 18. října 1918 zveřejnil Masaryk Washingtonskou deklaraci, která prohlásila samostatnost Slovenska. Bylo to opravdu jenom prohlášení, protože Rakousko-Uhersko existovalo ještě. A dokonce dva dny předtím, 16. října, císař Karel vyhlásil federalizaci říše. To znamená, že každý národ bude mít stát na území, které obývá, ale všechny ty národy budou v rámci jednotné říše. Bohužel do tohoto projektu nebyly zahrnuty uherské země, to znamená třeba i Slovensko, protože Maďaři si nechtěli nechat na svoje svatoštěpánské království sáhnout, proto ten Karlův manifest se omezil pouze na rakouské země, ale cíl byl jasný, ukázat snahu, že chce národům vytvořit spravedlivou existenci. Bylo to pozdě, protože v této době už většina českého národa se rozešla s Rakousko-Uherskem. Ono těžko říct, jaká část se skutečně rozešla a jaká část se dala strhnout tou momentální situací. Faktem ovšem je, že 28. října 1918 po vyvěšení oznámení o tom, že rakousko-uherský ministr zahraničí chce jednat o příměří s americkým prezidentem Wilsonem a s ostatními, to Češi pochopili jako kapitulaci Rakousko-Uherska, což nebylo zcela oprávněné, ale davy to tak pochopili a začali vlastně strhávat znaky habsburské monarchie a začali teda spontánně se vyhlašovat
vlastně oddělení českých zemí od Habsburské říše. A tím vlastně bylo jasné, že české země se oddělují od Rakouska. Je častým mýtem, že byla vyhlášena v ten den, to znamená toho 28. října, Československá republika. To není pravda, byl vyhlášen pouze samostatný československý stát. Státní forma byla určená později. Státní forma byla určená 14. listopadu 1918, kdy byli na zasedání Národního výboru Habsburkové sesazeni z českého trůnu, vyhlášena republika a zvolen prvním prezidentem Tomáš Garrigue Masaryk. Je zajímavé, že se hlasovalo aklamací, to znamená, že politik Karel Kramář řekl, jestli s tím souhlasíte, oni řekli ano, souhlasíme, a tak toto vlastně bylo, že nebylo nějaké třeba hlasování všelidové nebo podobně, ale myslím si, že atmosféra byla proto, že to odpovídalo náladám české veřejnosti, která už v této době toužila po samostatném státě. A v době, kdy se o ten samostatný stát bojovalo, byl například vydán tento propagační plakát, který vlastně ukazuje symboly Čech, symboly Slovenska a červeno-bílou vlajku, která byla symbolem vlastně slovanským a symbolem českých zemí. Co se týče výzbroje a výstroje legionářů, tak zde si můžeme všimnout legionáře francouzského, italského, ruského a legionáře srbského. Ti ruští legionáři, poznáme je tak často, že mají takzvanou tu papachu, to znamená takovou kožešinovou čepici, že které z důvodu mrazu museli nosit. Samozřejmě legionáři často bojovali na jiných frontách, jak vidíme, na italské, na srbské, na francouzské. Například italské legionáře vidíme zde. Je můžeme klidně porovnat fotografii s výstrojí, že skutečně to odpovídá italským legiím. Zde jsou legionáři při obsluze kulometu. Co se týká té výstroje, oni často, samozřejmě protože zpočátku neměli hned nějaké uniformy, tak používali ty rakousko-uherské uniformy s tím, že si samozřejmě strhali, že ten knoflíček se symbolem panovníka a jiné identifikační znaky a identifikovali se nějak jinak, aby bylo poznat, že už to není rakousko-uherský voják, že už je to legionář. Ale později teda vykrystalizovala tady výstroj, jaký vidíte na tady těchto obrázcích. Nutno říct, že pro dohodu legionáři představovali jistou vojenskou posilu, ale hlavně to byla viditelné potvrzení toho, že Češi skutečně přestávají s Rakousko-Uherskem svůj osud spojovat a že bojují za zřízení samostatného státu. Zde vidíme seznam legionářů. Jsou tady zachyceni legionáři, je to publikace vydaná okresním archivem v Uherském Hradišti, kde jsou vyjmenováni vlastně všichni legionáři z okresu Uherské Hradiště. Ovšem všichni, jak jsme zjistili, to nejsou, protože například pan Josef Juračka, který prokazatelně legionářem byl, a jehož syn, pan Oldřich Juračka, přímo má potvrzení o tom, že legionářem byl, tak v tomto seznamu uveden není. Takže i ty seznamy, které dneska máme k dispozici, musíme trošku brát s rezervou, protože u mnohých se to skutečně dohledat nepodařilo. Zde vidíme dokumenty legionářů, například zde máme dokument ruského legionáře, který sloužil jako pas k přechodu hranic. Zde máme potom už poválečná potvrzení, která byla vydávána už Československou republikou, kde bylo deklarováno, ano, tento člověk byl legionářem a legionáři měli, třeba když byl zraněný, měl nárok na to,
aby měl trafiku. Byla to sice slabá náplast na bolest, ale aspoň tímto způsobem se stát snažil postarat. Samozřejmě mnozí legionáři celkem oprávněně si naříkali, že nasazovali vlastně své životy proto, aby vzniklo samostatné Československo, a nyní ten stát se o ně stará pouze tím, že jim dá trafiku. Ale z druhé strany Československá republika tu legionářskou tradici velice ctila, velice vlastně na ní budovala Československou armádu, na této legionářské tradici, takže ona si ji vlastně vážila, ale v hmotném zabezpečení těch legionářů bývalých se to celkem neodrazilo. Co se týče toho, jestli se ti legionáři po válce třeba setkávali, ano, velice často se setkávali, a dokonce existovaly legionářská sdružení a spolky, kde opravdu ti legionáři byli členy těchto spolků a snažili že udržovat takovou tu legionářskou tradici neustále. Legionáři v době svých bojů se vyznamenali v několika bitvách, ale velice významnou bitvou byla bitva u Zborova, která proběhla 2. července 1917. Je zajímavé, že právě v době, kdy probíhala tato bitva, kdy vlastně legionáři bojovali proti rakousko-uherským vojskům, tak zrovna v té době, ten den, vyhlásil císař Karel amnestii pro české politiky, kteří byli odsouzeni za vlastizradu. A samozřejmě, že někteří Němci velice jízlivě toto komentovali, že císař dává milost vlastně těm, kteří, jejich někteří příslušníci, jejich národa, bojují vlastně proti tady této říši. Ale je zajímavé, že ten císař toho nelitoval ani po válce, že tu milost udělil a že vlastně tím se vyhnuli smrti. Co se týká ještě legionářů, samozřejmě, že oni sami byli na to, že byli legionáři skutečně velmi pyšní, a dodnes i jejich děti a vnuci, kteří o svých rodičích vypráví, tak o tomto podávají svědectví, jak hrdí byli na to, že byli legionáři. Zde se ocitáme přímo u panelu směřující k vyhlášení Československa. Vyhlášení Československa jako samostatného státu proběhlo 28. října 1918 a každý nový stát musí mít nějakou svou symboliku. Také Československý stát si postupně vypracoval symboliku, která vycházela z tradiční zemské symboliky české a moravské a přidalo se k tomu Slovensko. Zajímavé jsou ještě z doby války Štefánikovy návrhy na podobu československé vlajky. Nebyly využity, ale už z toho vidíme, že se tam opakují podobné barvy. Že barvy trikolóry, červená, bílá a modrá, tak jak o tom na počátku mluvila paní Klimentová, skutečně se objevily i v nové československé vlajce, jejíž užívání bylo uzákoněno v roce 1920 zákonem. A samozřejmě Československo mělo v této době i svůj znak. Mělo velký státní znak, střední státní znak a malý státní znak. Zde vidíme velký státní znak, kde dokonce je i zastoupena Podkarpatská Rus tady tím medvědem, a dokonce i jiné území, Orlice, která zastupuje Těšínsko, a tady červeno-bílé, kde zastupuje Opavsko. To znamená zase, to jsou takové narážky na další území českých zemí, protože třeba to Těšínsko bylo po vzniku Československa zdrojem obrovského napětí mezi Polskem a
československým státem. Nakonec bylo Těšínsko rozděleno, že, mezi tyto dva státy. A když už mluvíme o tom dělení, tady vidíme přehledně, na které území se rozpadla Habsburská říše. To, že se říše rozpadne, začínalo být jasné někdy od května, června roku 1918, že není možné říši udržet pohromadě, protože ty odstředivé tendence těch jednotlivých národů, kteří vlastně tou válkou byli natolik vybičovaní, že neměli ani co jíst, měli pocit, že to Rakousko-Uhersko už jim stejně do budoucna nemůže nic poskytnout, že pro ně bude lepší, když se zařídí samostatně, a skutečně se to Rakousko-Uhersko rozpadlo. Části Rakousko-Uherska bylo i území, které je dnes součástí Polska, protože Polsko vlastně od konce 18. století až do toho roku 1918 vůbec neexistovalo a část bylo součástí Rakouska-Uherska, to je ten žlutý, ta žlutá část. Tady ta modrá, to je Československá republika, jejich součástí byla jí přidělena vítěznými mocnostmi i Podkarpatská Rus a Slovensko, které jinak po 1000 let bylo součástí uherského státu. To zase bylo zdrojem neklidu mezi Maďarskem a Československem. Maďaři v tom viděli zásah do svého uherského království. Slováci vlastně nikdy neměli svůj samostatný stát v dějinách. Československo bylo prvním státem, který mohli považovat za svůj. Další území, na které se Habsburská říše Rakousko-Uhersko rozpadlo, bylo Rakousko, vlastně z části jihoslovanských území Rakousko-Uherska vznikla Jugoslávie a část území Rakousko-Uherska získalo Rumunsko. Tady tato území vlastně připadla Itálii a to byla ta touha Itálie, proč ona vlastně vstoupila do války proti Rakousku-Uhersku, protože měla zálusk na tady tato území, která skutečně posléze obdržela. Po válce to bylo opravdu velmi složité. Nebylo samozřejmě ničeho, byla krize. Nejlépe na tom relativně bylo Československo, a to z toho důvodu, že v Československu bylo soustředěno 90% průmyslu z celé Rakousko-Uherské říše. A zase zemědělská část byly Uhry, takže ty státy, ty součásti Rakousko-Uherska se vlastně doplňovaly. A teď se to všechno přetělo hranicemi a i to průmyslové Československo mělo veliké problémy, aby své výrobky mělo kam udat. Takže bylo to velmi krizové zpočátku, i když samozřejmě u Čechů převládala radost z toho, že mají samostatný stát. Prezident Masaryk byl v prosinci 1918 velmi bombasticky uvítán, když vlastně vstoupil do Prahy, a celkově převládala velmi dobrá atmosféra. V Bojkovicích s poválečnými léty je spojena povodeň, a to povodeň v roce 1919, kdy vlastně vzal za své most. Zde vidíme vlastně i budovu, dům, který stojí dodnes, který dodnes existuje, že tímto směrem je vlastně cesta jakoby k lípě a potom dál. Dokonce tento most známe, podle této budovy to místo právě identifikujeme. A zajímavé je, že při stavbě toho mostu jsou vojáci a ti vojáci mají na sobě bývalé rakousko-uherské uniformy, že je to rok 1919, takže těsně po válce tato povodeň nás postihla. Samozřejmě, že všichni sčítali své mrtvé. Mrtvé sčítalo i Bojkovsko, kde skutečně padlo velké množství lidí. Například v Bojkovicích to bylo 55 mužů, v Bzové 22, v Krhově 14. Samozřejmě
truchlili rodiny, mnozí ztratili svého živitele, mnozí ztratili i více členů rodiny, takže ta radost toho vzniku samostatného státu byla kalena vlastně těmi velkými válečnými ztrátami, že na frontách celkově padlo 10 milionů vojáků, z toho 7 milionů civilistů. Samozřejmě mezi další důsledky té války patřilo rozpad Osmanské říše, která byla veliká, vlastně Turecké říše, bychom mohli říct. Rusko se stalo republikou, Německo taktéž se stalo republikou. Vilém II. Německý císař, který si myslel, že jeho trůn je naprosto neotřesitelný, ten trůn ztratil. Ovšem měl štěstí alespoň co se života týče, protože se nestalo, že by byl obviněn co by válečný zločinec, jak to navrhovala Francie, ale uprchl do Holandska a v Holandsku vlastně si pokojně žil až do roku 1941, kdy umírá. Císař rakousko-uherský, císař Karel, takové štěstí neměl. Ten veškerý jeho majetek na území všech nástupnických států bývalé Habsburské říše byl bez náhrady zabaven. Císař sám vlastně si nemohl, kromě několika osobních věcí a šperků, si neodnesl takřka nic. Ocitli se celá rodina ve velkých existenčních problémech. Císař, protože byl stále ještě uherským králem a dokonce stihl korunovat si uherskou královskou korunou v roce 1916, je nutno podotknout, že plánoval i českou korunovaci, která pro odpor Němců a dalších některých činitelů nevyšla, ale měl toto v úmyslu. Tak, protože byl i po válce neustále uherským králem a Uhry obnovili, Maďaři obnovili monarchii po krátké epizodě s bolševickou republikou, tak se chtěl ujmout tam moci. Toto se mu nepodařilo, protože říšský správce Horthy se ho dokázal zbavit a dokonce se mu podařilo to, že proti tomu vystoupili i okolní státy a císař Karel by byl po druhém tomto nezdařeném pokusu deportován na ostrov Madeira, kde samozřejmě psychicky naprosto vyčerpán a zlomen nad tím, že ztratil dědictví, které Habsburkové budovali po 700 let. Z toho třeba v českých zemích vládli téměř 400 let. Určitě to pro něho muselo být velice skličující, velice bolestné. Navíc, když trápili nemoci, nemohl si zavolat lékaře, protože finančně na tom nebyli dobře. A císař Karel nakonec zemřel 1. dubna 1922 v necelých 35 letech na španělskou chřipku. Takže takto vlastně dopadl panovník říše, která před první světovou válkou čítala 50 milionů obyvatel. Nakonec bez majetku, bez moci a vlastně i bez ocenění jeho mírových snah. Je pozoruhodné, že jeho mírové snahy ocenil francouzský spisovatel Anatole France, který řekl, že císař Karel byl jediný rozumný člověk na vedoucím místě, který chtěl mír, ale neposlouchali ho. Takže ono na tu osobnost císaře Karla jsou různé názory. Někteří ho považují za slabocha, někteří zase za mírotvorce. Takže to jako na každou osobnost si každý musí udělat názor sám. Faktem ovšem je, že Habsburská říše zanikla. Sám císař Karel se vzdal trůnu. On se vlastně nikdy nevzdal trůnu, že by abdikoval, ale vzdal se výkonu státních záležitostí, nikdy neabdikoval v pravém slova smyslu. A to se stalo 11. listopadu
1918, kdy odjel vlastně s rodinou nejprve do Eckartsau v Rakousku, pak emigroval dál. Chtěl dokonce se usadit v Čechách, Brandýse nad Labem, tam mu to nebylo umožněno, byť to byl jeho osobní zámek, který rok předtím koupil do svého vlastnictví, tak mu to umožněno nebylo. No, ale mezi tím, že 3 dny potom Habsburkové 14. listopadu u nás byli sesazeni z trůnu a oficiálně vyhlášena republika. Takže Evropa vlastně se začala ubírat úplně jiným směrem a získala úplně jinou tvář, než jakou ji měla v roce 1914, že kdy vlastně zde bylo spousta monarchií, několik silných států, velkých velmocí. Nyní se vytvořilo naopak množství států malých, které mnohdy k sobě měly velmi napjaté vztahy, což se v budoucnosti stávalo zdrojem neklidu. Pro Čechy, ale pro i Slováky částečně to bylo, ale nyní velká radost, že mají svůj samostatný stát a věřili, že se jim ten stát podaří rozvíjet a budovat a udržet do budoucna. Zde vidíme ještě jednou důležité představitele, kteří se podíleli na vzniku Československa. Je to jeho první prezident Tomáš Garrigue Masaryk, pozdější druhý prezident doktor Edvard Beneš, Milan Rastislav Štefánik a také si zaslouží zmínku osobnosti, které byly u toho, když 28. října se byla vyhlášena samostatnost Československa a na tomto aktu měli důležitý podíl tzv. Muži 28. října, který vlastně v té době měli důležitý vliv na to, že ten převrat proběhl nekrvavou cestou a že proběhl mírumilovně. Důležitý podíl ovšem na tom měli také vlastně i císař Karel, který byl proti tomu, aby vojensky někdo zasáhl. Tam bylo důležité, že skutečně bylo to vojsko k dispozici a pokud by přišel rozkaz, tak byť by to byl zbytečný masakr, tak ta možnost tady byla. Ale tito mužové 28. října se také zasloužili o to, že to proběhlo velice pěkně s vyhrávající kapelou, davy byly nadšené a lidé velmi spořádaně uvítali vznik nového státu. Takže důležití představitelé Alois Rašín, Antonín Švehla, František Soukup, Slovák Vavro Šrobár a Jiří Stříbrný. Alois Rašín je také autorem prvního zákona, jehož kopii přesného znění, kde byl rukou Aloise Rašína sepsán, máme tady. Je to skutečně Rašínův rukopis a základní řečeno v tom zákoně je, že státní formu určí Národní shromáždění Republiky Československé a že doposavat je zásadním a základním orgánem Národní výbor československý, který konstatuje, že všechny dosavadní zákony prozatím zůstávají v platnosti. To bylo gro, základ tohoto zákona, který pochopitelně na něho navazovaly další zákony, které zakotvovaly nový právní řád. Zde vidíme přehledně na několika mapách územní vývoj nového státu vzniklého v říjnu 1918. V 20 letech své existence, v letech 1918 až 1938, tvořil tento československý stát území Čech, Moravy, Slovenska a Podkarpatské Rusy. Po druhé světové válce vývoj se ubíral tím směrem, že Podkarpatská Rus byla odstoupena, možno říci,
i pod nátlakem Sovětského svazu, přímo Sovětskému svazu, a Československo nyní zůstalo v tady těchto hranicích, jak je vidíme. Československo, jak víme, ale do dnešních dnů nevydrželo. Československo se rozpadlo v roce 1992 na konci prosince a od 1. ledna 1993 vznikla samostatná Česká republika. Je faktem, že vlastně to by byl už druhý rozpad, protože v roce 1939 se vlastně rozpadlo rovněž Československo a zase bylo dáváno dohromady po válce. Takže z toho je vidět, že ten stát procházel různým vývojem a že skutečně možná i někteří Slováci nebyli úplně s tím československým státem ztotožnění a viděli by raději samostatné Slovensko. Takže dnes v podstatě, kdybychom se měli hlásit k odkazu 28. října, určitě je to významný mezník, ale stát, který vznikl tady v této podobě, vlastně dneska už neexistuje. V podstatě stejně, jako neexistuje Rakousko-Uhersko. Takže kdybychom měli tu pomyslnou palmu vítězství o ní mluvit, tak vlastně dneska se ukázalo, že ten vývoj se ubíral úplně jinak, než si přáli zakladatelé Československa. Sám Masaryk řekl, že Československo by potřebovalo 50 let stability a míru, aby se z něho stal pevně zakotvený stát. A to, jak víme, tomu Československu dopřáno nebylo a dneska se spíše, možná nepřímo, vracíme trošku k odkazu Rakousko-Uherska, které bylo nadnárodnostní říší. A vlastně Evropská unie také je takovou nadnárodní organizací států. Takže je otázkou, že k čemu vlastně se hlásit. Myslím, že rozhodně vznik Československa byl důležitý, že český národ potřeboval zkušenost samostatnosti, ale je otázkou, jestli v dnešní sjednocující se Evropě nenacházíme i trošku odkazu Rakousko-Uherska a nestavíme i trošku na odkazu Rakousko-Uherska. Takže součástí výstavy jsou i zde vystavené předměty, které pocházejí zejména z první světové války. Jsou to předměty, které jsou v drtivé většině zapůjčené místním muzeem v Bojkovicích, ale zrovna tak byla použita i část sbírky pana inženýra Šťastného z Opavy, jako tyhle ty dvě šavle a nebo i několik bodáků. Podstatnou část tady vystavených exponátů představují bodáky, mezi nimiž vyniká zejména zde zavěšený německý bodák, který je neobvyklý svojí délkou, proto byl také mylně v inventární knize zapsán jako malá šavle. Další raritní předměty patří zejména zde vystavené válečné mýdlo v plechové krabici, anebo zrovna tak i krabička zápalek, dokonce i se sirkami, které si dovezli ruští legionáři, jako něco jako upomínkové předměty. Dalšími předměty, které upoutávají svým materiálem na první světovou válku, které byly používány jako novum, jsou hliníkové předměty, jako tato polní láhev rakouské armády, anebo zrovna tak tento hliníkový popelník s vylisovaným dělem. Mezi další předměty, které patří do oblasti legionářů, je tato krásná helma ze sbírek muzea a zrovna tak velice raditně i tato plechová krabice s plynovou maskou.
Na rozdíl tedy od předmětů, které jsou z druhé světové války, kterých je i v soukromých sbírkách ještě hojně, tak zde máme možnost vidět část vlastně předmětů, kterých už se i v soukromých sbírkách objevuje velmi málo, spíše nalezneme v muzejních depozitářích. A o to víc je to vlastně důležité tyto předměty, že se vztahují přímo k regionu, protože měli lidé, kteří pocházejí z Bojkovic anebo z přilehlých obcí. Jménem předsednictva muzejního spolku bych chtěl poděkovat všem těm, kteří nám zapůjčili materiály na tuto výstavu. Dále bych chtěl poděkovat vedení městského úřadu a pracovnicím kulturního oddělení tohoto úřadu za velkou podporu a jejich přístup, kdy se snažili nám opravdu pomáhat. Děkuji také všem těm, kteří naši výstavu navštívili.